see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. Okej, takže čau, tady vám paní jméno Budok, já vás vítám u jeho dalšího videa. Dneska výjimečně po nevím kolika letech tady máme unboxing na PlayStation 4 kameru. Bude to strašná zábava. CJ4000 od kamerov.cz, plus k tomu jsem vlastně dostal od kamerov stativ, protože tam mají teď nějaký event nebo nějakou show, nevím co. A dostal jsem tam k ním zdarma stativ. Nůž potřebuju. Chcem si říct, že tady to není žádná propagace ani s PlayStationem, ani s kamerov.cz, ani s Niceboy, ani s ničím, takže to není žádná propagace. Bude to strašná nuda, takže koho nebaví unboxingy, tak to rovnou vypněte, jděte se zahrabat a nezapomeňte hodit dislike. Děkuju vám moc, mějte se krásně, čau. My jdeme teda na rozbalování první PlayStation 4 kamery, tady to můžu dát dolů. První rozbalíme PlayStation 4 kameru, proč jsem si ji kupoval? Kupoval jsem si ji z toho důvodu, chci dát streamy na PSku, což jste se všimli, jakož jsem zase dostal ban, protože jsem chytrý, takže to prostě nepůjde, takže rozbalujeme. Kravina. OK, dobrý, nebudu dělat žádný úplně, o můj bože, jakože wow, úplně, jo, tohle jsem nečekal, úplně, jak to dělají ty dnešní skvělý, úžasný youtubeři, jak úplně dělají takový ten unboxing. O můj bože, dráty, v životě jsem neviděl drát. Jo, normálně to takhle vytasíme, hej, to nejde vytasit, OK. Halo? Hej, třeba, že by tam bylo něco, já chci kameru? Počkej, tohle je ta kamera, to jsem teda čekal, že to bude teda větší. No to rozbalíme, pohoda. Jenom jinak, proč jsem chtěl natočit tady ten unboxing? Z toho důvodu, že dlouho nebyly videa. A řekl jsem si, že můžete, nebo chci, abyste viděli, jak to teď rozjedeme. Ty streamy, protože teď zase pojedou streamy. Těším se na to PSko, protože na PSku to jede úplně plynule, což je super. A že fakt ty streamy budou úplně bomba. No má klasický kabel, nic úžasného prostě. Akorát nevím, jak se to tam... Jas, takhle. Počkej, je to tak. Halo, proč to tam nechce? Halo, počkej. What the fuck? Jebo já to tam dával, počkej, já to tam dával. Halo? Jak to tam má být? Lol, to je hustý. Ale furt nevím, jak to tam má být. Počkej, cože? Jo, už to chápu. Ne. Hej, what the f- je, to tam má být? Poletěme. Jasný, no to tam má být takhle. Úžasný, kamera mě vyšla na 1500 od PlayStationu, tady ještě úplně to fotek, užijte si to. Oh. Jo, máte tam ten znak PlayStationu po stranách, což je úplně úžasný, úplně miluju na PlayStationu. A tak oni to mají teď konc všichni, a je to. A tohleto. Tak, teď jdu na stejnou kameru, kterou jsem utopil ve Francii, takže jsem si koupil ještě jednu, novou, ze 2000, protože jsem prostě chytrej, tak jsem si koupil novou, protože kdyby jsem to dal do opravny, tak prostě nemám rád opravovaný věci, mám prostě novou, užil si znova, no nebudu říkat co, prostě klasická kamera, CJ4000, kvalitu vidíte na streamech, samozřejmě kraviny k tomu, všelijaký nástavce a takovýhle hovadiny, jo, kamera je takováhle, prostě vidíte, úžasný jsou na tom ještě ty obaly, ty tam nechám. A nádherný karambit, miluju.
A teda Stativ jsem dostal zdarma od Kamerov, což vlastně chci říct, že tady to není pracená propagace, ale s tím shopem jsem 100% spokojený. Cokoliv objednám, dojde do termínu, kdy napíšou. Proti tomu neobjednám v CZCčku, kdy prostě jsem si objednal poprvý a naposled něco. Kdy jsem tam objednal něco, objednal jsem PS4, jsem tam chtěl objednat. A psali mi, že to dojde do 4 dnů nebo do 3 dnů, nějaký takové kraviny, prostě do nějaké určité doby na pobočku a bylo to tam až za další 2 týdny. Takže úžasný. A takže vřele doporučuji kamerov.cz, máte shop v popisku videa. A kamera PSku je překoupená přes Alzu, což vlastně s Alzou jsem taky 100% spokojený, sice ty ceny tam jsou velký, ale ta dodací lhůta je taky úplně úžasná, prostě jeden den objednáte a zítra ho tam máte, jo, prostě úžasný. Dostal jsem teda stativ, což je úplně úžasný, protože úžasný, tak mám se teda o toho odmontovat a to se asi nedá nějaký dá. Počkej, to je takový, to není stativ, to je monopod, sorry guys. Já jsem myslel, že to bude nějaký stativek menší. Ale ono ne, je to prostě obyčejný monopod, který prostě držíte a máte prostě takhle tyč. Je dobrý v tom, že plave, což jsem se koukal, že plave, což by měl plavat teoreticky, sice to želeba, měl by to plavat. Takže to moje plave, když s tím hodíte takhle do vody, tak prostě plave. Jo, dámy a páni, já jsem se tady ten krátký a moc nás použili, teď zase budou videa, já to teď rozjedu, zapojím všechno, zapojím tamhle, to zapojím tohleto. Mně se dává paní krásně, určitě budou videa se Saherem, doufejmeš. Jo, musel jsem vydat nějaký video, protože už zase měsíc nevyšlo video, protože to zase nestíhám kvůli učení. Já se hodně učím, víš co. A guys, mějte se krásně, užívejte, pohoda a koukněte na shop kamerov.cz, pokud chcete jakoukoliv akční kameru od GoPro, CJ Cam, Nice Boy, já nevím co ještě. Tak se koukněte na Kamerov a s Alze jaký objednávejte, to jsou prostě dva shopy, který doporučuju. Já, vřele z mýho srdíčka. Na okolí se nedívejte, prostě tady ty dva shopy jsou prostě nejlepší. No, mějte se krásně, užívejte. Čau. Čau, já nevím, co vám mám říct, prostě čau, ahoj. Mějte se, úžasně, čau. Prostě ty závěr jsem nejlepší.